Už jste někdy zažili situaci, kde jste se stali nerozlučnými přáteli s někým, koho jste zpočátku k smrti nenáviděli? Že se vám to zdá nemožné? Děti se v neděli odpoledne mohly přesvědčit o tom, že i z těch největších protivníků se nakonec může stát nerozlučná dvojka. Pomohli jim v tom herci Markéta Harasymová a Mirek Hrabě, kteří do místního kina přivezli pohádku Jak se rodí kamarádi. Co děláš? Zmiz! Čau! Čau! No co děláš? Počkej! Jo, to je banánek, to mám rád, ukážu. Děti uvidí indiána velkou nohu, který ztroskotá na ostrově, na kterém žije opička Kulička. No a ti dva se teda moc kamarádi ze začátku nebudou. Opička Kulička považuje ostrov za svoje území, je to její, ona tam indiána nechce, dělá mu na schvály, snaží se ho vyhnat. On to dlouho vydrží, ale pak se rozhodne, že teda i ty na schvály začne oplácet a jdou takhle jako do sebe, až nakonec zjistí, že skrz ty na schvály vlastně si k sobě našli cestu a že se vlastně mají docela rádi a že už bez sebe nechtějí být. Takže nakonec ten ostrov společně opouští jako už kamarádi. Pohádka vykreslila dva naprosto odlišné charaktery. Střeštěnou a zlomyslnou opici a klidného a rozvážného indiána. Cílem bylo poukázat na to, že ani rozdílnost osobností nemusí být pro přátelství překážkou. Určitě je to záměr ten, že by si měli vážit toho přátelství, že vlastně ono to přátelství je strašně důležité, daleko důležitější než spousta jiných věcí a že ono to přátelství může vzniknout i mezi dvěmi bytostmi, které jsou třeba zdánlivě úplně nesourodé. Jo. Jak se rodí kamarádi je už druhá hra z pera autorky Harasymové a vznikla téměř náhodou. Já už delší čas mám jinou hru pro děti, o kočičce Ťapičce, s kterou takhle jezdím po celé republice. A jednou jsme si takhle sedli s Mirkem Hrabětem, který v té hře Jak se rodí kamarádi hraje se mnou, vlastně indiána velkou nohu. Řešili jsme úplně jiné věci, řešili jsme nějakou knihu a do toho tak nějak mezi řečí přišel nápad, hele, pojďme udělat nějaký společný divadlo. No a slovo dalo slovo, během dalších 2-3 měsíců vznikl scénář, takovým nějakým brainstormingem vzájemným jsme prostě si řekli, hele, to musí být nějaký protichůdný postavy, něco, a vznikla opice, indián a už to prostě jelo, takže byl to vyloženě takový nápad u kafe. Tehdejší příhodné kafíčko má na svědomí už několik desítek rozesmátých dětí i rodičů. Ačkoliv hra není na scéně dlouho, těší se příznivým ohlasům. Byli jsme třeba na severní Moravě, začali jsme vlastně v Boleradicích, tady kousíček, tak byla i premiéra. A ohlasy jsou fajn, děti krásně reagují, nadšeně vstupují nám do toho, takže my s nimi i komunikujeme při té hře, což je úplně úžasné, protože ono to potom tu hru kolikrát posune někam jinam, protože děti najednou začnou reagovat a my musíme reagovat na děti. Takže je to pěkný a zatím teda ohlasy jsou příjemný, líbí se to i dospělým, dokonce co mě hodně potěšilo, když jsme odehráli premiéru, tak jsme hned okamžitě dostali vlastně angažmá jinde, kde vlastně jenom divačka prostě viděla hru a řekla, my to chceme u nás taky uvíst, takže myslím si, že to asi plní ten účel, jaký má.